Kadani se začíná opět rozšiřovat podomní prodej, který je vyhláškou města již několik let zakázán. V poslední době se na kablovou televizi Kadaň obracejí naši občané z Kadaně a ptají se, že navštěvuje obchodník, který jim nabízí služby a říká jim, že kablová televize bude končit a že kablová televize nebude vysílat základní programy, jako je Česká televize, Nova a Prima. Tato informace je lživá. Kabelová televize zde působí více než 32 let a i nadále bude poskytovat veškeré programy, na které jsou naši zákazníci zvyklí. Podobní prodejci také lidem tvrdí, že kabelová televize používá zastaralou technologii. Což je nesmysl, jelikož kabelová televize Kadaň disponuje tou nejmodernější technologií a naše optická síť je v současnosti bezkonkurenčně nejlepší. V případě, že se někdo k vám bude dobývat a bude vám nabízet jakékoliv služby, ať jsou to energie, ať je to televize, internet či cokoliv jiného, neváhejte a kontaktujte naší městskou policii v Kadani, která přijede a vše toto vyřídí. Důležitá spojnice mezi Kláštercem a Rašovicemi přes řeku Ohři, Rašovická lávka, je již plně k dispozici chodcům a cyklistům. Já jsem za to moc rád, byť jsme bohužel tu sezonu promeškali, nicméně ze známých důvodů, kdy se muselo měnit kotvící prvky a ta oprava byla daleko rozsáhlejší, než jsme původně podle projektu předpokládali, se nám tímto prodloužila. Ale teď už za mnou vidíte, byť ještě jsou tam drobné chyby a nedodělky, které ještě teď pokračují, tak už za provozu. Ty prvky nové, které tady označují jak Rašovice s těmi našimi designovými prvkami toho našeho vizuálu, tak jsou jak na jedné straně u Rašovic, tak na druhé straně u Klášterce. Zcela nový povrch, který vlastně je i vyměnitelný. Zátarasy zůstaly, aby nám tady nejezdili na čtyřkolkách. Na druhé straně ovšem zcela nový nájezd od Klášterce, který je daleko bezpečnější než ten původní. Dá se říct, že lávka je vlastně skoro úplně nová. Rašovická lávka je i nově nasvícena. V zahradě františkánského kláštera je nový zvířecí přírůstek. V zimě v loni uhynul dlouholetý obyvatel tohoto výběhu a miláček místních, prase Čenda, bylo mu kolem 16 let. A tak jsme se rozhodli letos na jaře, že pořídíme nového obyvatele a chtěli jsme pokračovat v tradici tak, aby tady bylo prase kadeřavé neboli mangalica, což je prase, které tady teoreticky mohli i ve středověku chovat františkáni, takže sem do té zahrady snad i patří. No a tak jsme pořídili nového obyvatele, malou svinku, kterou jsme tady přivezli na jaře a pak jsme nechali hlasovat návštěvníky zahrady o jménu. Z toho hlasování vzešla vítězně Dorotka, takže se jmenuje Dorotka, pomenovali jsme ji. V současné době Dorotka váží již přes 50 kilo a v dospělosti bude mít váhu mezi 150 a 200 kily. Zajímavostí u mangalice je, že až 70% váhy mangalice tvoří sádlo, to by se nikomu z nás stát nemělo, ale u toho prasete to je pozitivum, protože tato praseta se chovají právě na kvalitní sádlo. A tady je to původně chov z Uher neboli z Maďarska. No a aby dosáhla této váhy, tak samozřejmě budeme rádi, pokud si ji adoptujete. Můžete si tady koupit za 100 korun adopční list, který je jí věnovaný a těch 100 korun bude věnováno samozřejmě na žrádlo, protože takové prase toho hodně sežere. Dorotce dělají společnost dvě ovečky, Amálka a Maruška. V domově pro seniory v Kadani se slavil Halloween. Původně keltský lidový svátek, který připadá na 31. října, tedy na den před křesťanským svátkem všech svatých. Býval hranicí mezi dvěma hlavními periodami, létem a zimou. Já vás vítám a zdravím na dnešní party, kterou pro vás děvčata připravila ve stylu Halloweenu. To svátek, myslím si, že pro vás z dřívějších let asi je úplně neznámý. Co? Protože věřím tomu, že Halloween z vás jste asi nikdy neslavili. Svátek se zachoval především v
saských zemích, převážně v USA, Kanadě, Velké Británii, Irsku a Austrálii. Název vznikl zkrácením skotského All Hallows Eve, který se odehrával v předvečer všech svatých. Já bych to právě ještě pořádně mohlila. Následující den si v domově pro seniory v Kadani připomněli památku zesnulých. Každoročně v rámci památky zesnulých pořádáme také slavnostní pietní akci u našeho kamene vzpomínek, kde si každý z našich klientů i zaměstnanců může zapálit svíčku a zavzpomínat na své blízké zesnulé. Vzpomínáme, že se modlíme za ty, kteří nás předešli na věčnost. Ano, oni jsou v té druhé ruce Boží, že jsou na tom druhém břehu života a my na ně myslíme a prosím, vyprošujeme jim, aby byli šťastní na tom druhém břehu života. Odpočinutí lehké dej všem zesnulým panem a světlo věčné a tím svět odpočívají ve svatém pokoji. Amen. I Syna, i Ducha Svatého. Amen. Pán. Kdo se smluví ve spojení s ním, a pak už budeme s Pánem na vždycky. Já jsem tady poprvé. Ne, tady motám. To je úplně pořád. Paňko, a já vám ji podám. Ježiš, pozor. Rádi, to jsem jí, jo? Ne, dobrý. Vybereme kačenice. Vesničky. V Kláštereckém kulturním centru se uskutečnil jubilejní již 20. ročník Kláštereckých divadelních žní s podtitulem Restart. Protože jsme začínali žně jenom jako klášterecké soubory před 20 lety. A tentokrát jsme tento princip zopakovali. Samozřejmě nikoliv v tom rozsahu, jako když jsme začínali, protože před 20 lety bylo v Klášterci 7 divadelních souborů. Dneska je to jenom jeden, je to pouze klas, proto jsme žně vlastně dramaturgicky pojali jenom ve čtyřech, relativně jenom ve čtyřech představeních. Pátým představením byla pohádka Tiché šlapací království od autora Zdeňka Svěráka v podání žáků základní umělecké školy pod vedením Oliny Rambouskové. Viděli jsme premiéru Pozor, natáčíme, viděli jsme reprízu v kuchyně, viděli jsme reprízu Saturnina, viděli jsme dětské představení a viděli jsme kabaret, který byl zakončen jakousi tancovačkou. Pro tebe velkou novinu, lásko moje, jak asi? Pomíš, nejde později. Jo, dobře. Teď jsi to neměl zapnutý. Já jsem připravený. Už to funguje! Funguje to, princesi! Jak řekneš, pokračuje! Rozumím. A ty jste ne. Ano! Opravdu si myslíš, že je nutnej ten... Je to na hlas? Trochu to stíš. Takhle? Ano. Vypadni! Prosím vás, hlavně si nezapomeňte všichni vypnout mobily, už jsem tady něco slyšel. To je právě to, kdy se natáčí, budete mít vypnutý mobily, ano? Tak, kamera připravená? Ano. Takže kamera, playback, klapka. Hvězda umírá, 24.1, poprvé. Akce! Zde naši vědci provádí výzkum s uspořádáním kuchyní, který umožňuje vyrábět efektivní víceúčelové kuchyňské linky a další vybavení kuchyní. Následující schéma.
Následující schéma znázorňuje pohyb švédské hospodyňky po kuchyni během 5 týdnů. Ale prýmne měli. Cože? Už zase ne? Byli to my řekni, co s ním pořád dělali. Nevím. Slečna se vás ptá, protože ještě nepřišel trenér, jestli byste si s tím nechtěl zahrát. Tak bylo! Co to teta vykřikovala? Mám nejmenší otušení, vůbec se mi nerozuměl. Tak o čem jste se spolu bavili? O čemkoliv. Je to osvědčený způsob uklidňování vyšinutých osob. Slečno Barbaro, moc vám děkuji za dnešní oběd. Bylo opravdu brilantní. Zadormíme. V noci někdo zcizil ze spíže všechny naše potraviny. Můžete jít, Saturnine. Ty se do toho nepleť. Saturnine. Ano. Rozuměl jste otázce? Ano. Nyní se s vaším dovolením vzdálím, protože mám pocit, že by vám milostivá paní ráda něco sdělila. Bude-li to nutné, můžete mi poté položit vaši otázku znovu. Vážení diváci, z Tichého šlapacího království se vám hlásí reportérka Ludvika Kabelová. Pachatelem výbuchu je žák Výško z druhé třídy zdejší základní školy. Navrhuji zabavit mu obrázkové knížky. Mám totiž zjištěno, že na ty si žák Výško potrpí zdaleka nejvíce. Mám je tedy zabavit? Zabavit! Vše mocné. Jsou loukařovy prsty, až jsou temní nebo dostý, občas předeje květ a to patí. A nemít na sebou stýství, pořád váží optimisty, ve stěžití obracet je to jet. Mazat si kolem huby let a neslyšet, jak se ti bojí svět, Marie. Dobře žívá, nežije, tak adie. Tommy Marvel. Víte, poslední dobou se jeho chování nedá popsat jako dobré. Víte, vypadá to, jako by se o školu vůbec nezajímal, neúčastní se žádných sportovních aktivit a žádný z učitelů od něho už týdny neobdržel žádnou z písemných prací. Pane, jo. Ano, ano. Kdybych nebral po úmrtí vašeho syna, už by letěl. Prosím. Ano, už bych ho vyloučil, kdybych nebral v úvahu úmrtí vašeho syna, už by šel. To mi je mrtvý. Ano. Leží na ošetřovně tuhý, jak prkno a světle zelený. A obávám se, že to je typické pro jeho současný postoj. Samozřejmě, že i při oslavě výročí jsme zachovali původní formát žní. To znamená, vydávaly se žňoviny, byl doprovodný program, bylo divácké hlasování. A tady u tohoto okamžiku se zastavím, protože řeknu, že podle diváků o několik setin bodu vyhrála inscenace Saturnin před premiérou Pozor natáčíme. Máme ukázku z naší hry, bývalé hry. Pro jistotu bude ještě druhá ukázka, kdyby ta první byla fakt jako těžká. Tak vydává pěkný lístek, který můžete uplatnit na baru potom. Tak, kupte si šnobiny do každé rodiny. Drzy.
bulvární, všechno se dovíte, jak to bylo včera s tím chlastem. Dívatské hlasování, jednička je nejlepší. Známkujeme jako ve škole, hlasovací pozorem, známkujeme jako ve škole, to jsou na škole, tady prosím za mnou, soutěž o cenu diváka. Dlouhodobě řešíme otázku formátu žní do budoucna. To, že letos při žních, které se jmenovaly Restart, byl formát určen pouze na 4 dny, nebylo jenom tím, že už jsme neměli víc her, které bychom mohli zopakovat, ale bylo to tím, že vlastně jsme splnili svoje rozhodnutí a poprvé jsme udělali formát tak, jak ho do budoucnosti chceme dělat. To znamená jenom maximálně 4 dny. Je to z toho důvodu, že jsme zjistili velikánský úbytek návštěvníků, a to ne proto, že by je nezajímalo divadlo, ale že ten původní formát od soboty do soboty je neskutečný maraton a málo kdo je schopen tolikrát v týdnu divadlo navštívit. Uvidíme, jak se tento nový formát bude chovat, jestli se to projeví zvýšenou návštěvností. Moc bychom si to přáli. Moderování Kláštereckých divadelních žní se ujal jeden z členů divadelního souboru Klas, Štěpán Malast. Osm dní patřil Klášterec ochotníkům. V kulturním domě se konal maraton plný zajímavých představení. Divadelníci honorováni jen potleskem diváků sklízeli plody, které pěstovali během své roční práce. Letošní ročník se pořádně rozjel. Letos byly 4 premiéry, co se týče souboru, který jako teda pochází z Klášterce. O zábavu diváků se postaralo 9 divadelních spolků, 7 jich bylo z Klášterce. Představení nabídlo také Karaňské divadlo Navenek a Rádoby divadlo Klapí. V jeho čele stojí režisér Ladislav Valeš. On i jeho spolek patří v celorepublikovém měřítku ke špičce mezi ochotníky. Zřejmě je to hlavně láska k divadlu, která je vynesla na vrchol. Pro mě ochotnické divadlo je vlastně druhý život, to je něco, co vás jako spaluje, co vás jako nenechá v klidu. Divadlo milují i klášterečtí diváci, ochotníci v nich mají velikou oporu. Chodí takových 100, 120, 130 diváků. Je prostě na Kláštereci znát, že už ti diváci jsou naučení, že to divadlo tady na ně působí a jsou zvyklí v Klášterci chodit do divadla. Divadelní přehlídka se poprvé konala v roce 2002. Tehdy si všichni přáli, aby se z ní stala tradice, a povedlo se. Přehlídka se koná letos už po třetí a je to vlastně vzniknul ten impuls pro to, protože v Klášterci už se objevilo tolik divadelních souborů a takový přetlak, že stálo za to uvažovat o tom vytvořit si vlastní přehlídku s vlastními soubory. V Klášterci, tedy ve městě s necelými 20 000 obyvateli, trvale pracuje a tvoří 6 divadelních souborů. Komplikovanou a velmi nebezpečnou cestu do zaměstnání mají nyní lidé pracující v Kláštereckém ZKL nářadí akciové společnosti. Sepsali proto petici a radnici žádají o pomoc týkající se umožnění bezpečného přístupu do zaměstnání. Bývalá tělocvična, takzvaný dřevák, je totiž stejně jako pozemek až na hranici komunikace 1/13 v soukromých rukou. Území je oploceno a pokud se lidi chtějí dostat k vrátnici, musí předvádět téměř artistické kousky, kráčet po obrubníku a doufat, že se jim nesmekne noha a nespadnou pod kola projíždějících automobilů. Jednáme s majitelem toho pozemku o směně, tak abychom ho získali do majetku města, a následně samozřejmě a již v této době pracujeme na projektu, kterým bychom řešili tu spojovací komunikaci, o kterou právě vlivem toho nepromyšleného prodeje město přišlo. Čím dříve by se situace vyřešila ve prospěch zaměstnanců společnosti ZKL nářadí, tím lépe. Silnice 1/13 je velmi frekventovanou. Během chvíle projede úsekem Klášterce nad Ohří veliké množství aut a dopravní nehody zde nejsou výjimkou. Jen pro příklad, ke kolizi 2 aut došlo shodou okolností při našem natáčení 1. listopadu a před několika měsíci v tomto úseku byla na přechodu autem smrtelně zraněna žena. Lidé, kteří se pod petici podepsali, se o své zdraví tedy bojí oprávněně.
Ty rozhovory, které vedeme, směřují k dohodě, takže tam si myslím, že to je jenom otázka času. Klášterecká radnice uvažuje o směně zmiňovaného pozemku za jiný. Výsledek jednání by měl být jasný do listopadového zasedání zastupitelstva města. Klášterec nad Ohří má novou polikliniku. Dvoupatrová budova vyrostla v sousedství lékárny u Panny Marie Pomocné. S provozněním nových ordinací dojde ve městě k rozšíření zdravotnických služeb. Realizace celého projektu spočívá na skutečnosti, že město Klášterec nad Ohří ve srovnání se stejnými velikými městy postrádá potřebnou šíři zdravotnických služeb. Záběr byl podpořen i ze strany pacientů, s kterými jsem jako lékárník v denním kontaktu. Takže hlavní přínos já považuji pro místní občany v tom, že budou moci navštívit odborné specialisty přímo v místě, nebudou muset nikam dojíždět, docházet. A myslím si, že služby, nejenom krásné prostředí, ale i ty služby budou na odpovídající úrovni, teď to řeknu, 21. století. Nová budova polikliniky odpovídá nejnovějším normám, je bezbariérová, pacienti mohou využívat moderního výtahu a navíc je postavena na strategicky velmi dobrém místě. Co se vzdálenosti týče, je snadno dostupnou pro klášterecké obyvatele ze všech koutů města. V prostorách nové polikliniky bylo již otevřeno několik ordinací. V jedné z nich začíná působit praktický lékař pro dospělé. Odbornou lékařskou péči bude od nyní nabízet také psychiatr, kožní lékař. Otevřena již byla i ordinace endokrinologická, laboratoř s odběrovou místností a první pacienty již přivítala oční lékařka. Je pravda, že v okamžiku, kdy jsem poprvé ty prostory viděla, tak jsem viděla, že hned tohleto je místo pro moji ordinaci. Kromě základních vyšetřovacích metod bude oční lékařka svým pacientům rovněž nabízet vyšetření na moderních přístrojích. Mezi toho bych ráda zařadila autorefraktometr, což je přístroj na změření refrakce, což je s výhodou použít u pacientů k předpisu brýlí. Dále změření očního tlaku na bezkontaktním tonometru, což je nekontaktní metoda používaná ke změření očního tlaku bez použití anestetik. Což s výhodou použijeme především u malých dětí nebo u dospělých, což můžeme s výhodou použít u onemocnění, které nazýváme zelený zákal. Další přístroj, který pacientům nabízím, je přístroj na vyšetření zorného pole, kde vlastně u pacientů, u kterých jsme již zdiagnostikovali zelený zákal, tak jsme schopni zjistit stupeň poškození oka, potažmo zrakového nervu. Budova polikliniky má ještě volnou kapacitu. Radní Klášterce nad Ohří a člen rady Ústeckého kraje Miroslav Řebíček říká, že je několik profesí, které v Klášterci chybí, a kdyby se podařilo přesvědčit lékařské specialisty, aby si ve městě otevřeli ordinaci, bylo by to pro všechny občany obrovským přínosem. Mně napadá určitě neurologie, kde jsou velmi dlouhé čekací doby, zrovna taky alergologie, kde naši obyvatelé také musí dojíždět. Další lékaři jsou v jednání. Takhle záleží, jak ty jednotlivé ordinace budou využívány. S tím, že ordinace bude využívána, dejme tomu, jeden, dva dny v týdnu danou odborností, tak by tady mohlo najít uplatnění až 6 dalších lékařů. Letos poprvé se jezdci se svými koni vydali společně do přírody v okolí Klášterce nad Ohří, aby tak zde založili tradici Hubertovy jízdy. Do Ciboušova na místní ranč, odkud byl start, se sjelo na 60 koní nejen z Karaňska a Chomutovska, ale i z větší vzdálenosti. Hubertova jízda je vlastně zakončením jezdecké sezóny. Netradiční Hubertova jízda, jak ji pořadatelé nazvali, byla doprovázena loveckou hudbou doupovských borliček. Hubertova jízda byla rozdělena do dvou částí. Dopolední program byl určen dětem. Tady ty děti si to řídili sami. To znamená, že oni si jeli vlastního mástra, jeli si vlastní lišku a to, co jeli, to ve skutečně bylo v jejich režii. A myslím si, že to bylo pěkný. To, co jsem tady udělal, tak to dělám hlavně kvůli dětem. Odpolední start Hubertovy jízdy byl již bez omezení věku. Jezdci spolu s koňmi se vydali na trasu o délce 18 kilometrů. Ta vedla přírodou a zpestřena byla překážkami. Někteří koně jich na výšce zdolali až stovku. Tak já jdu Hubertovy jízdu poprvé, takže já jsem se strašně těšila. Sice jsem byla nervózní, tak ale
to se potom přesedlalo a bylo v pohodě. Hubertova jízda nebyla jen klidnou projížďkou, při níž se mohli jezdci kochat pohledem na krásné okolí Kláštorce, ale zároveň byla ve svém závěru obrovskou honičkou. Tradice Hubertovy jízdy začala přibližně v roce 1840. Zakladatelem byl Octavian Kinsky. Pojmenována byla po Hubertovi, čili patronovi lovu, lovců, myslivců a všech, co mají co dělat s lesem, honitbou a chovem lovné zvěře. Právě na jeho počest se jezdí Hubertova jízda. Jde především o evropský zvyk. Dříve se honila skutečná liška. V dnešním moderním světě je za lišáka označen některý ze zkušených jezdců, kterému je na rukáv připnut liščí ohon. Tohoto jezdce se ostatní snaží dostihnout. Pro koně i lidi je Hubertova jízda slavnostním okamžikem a podle toho také vypadají přípravy. Koně jsme vlastně čistili, myli je, zapletali jim hřívu i ocas a připravovali jsme je asi měsíc předem a byli vyběhaný. Je to pro mě vlastně, abych zjistila, co jsem se s tím koněm naučila a jak mi skáče a jak poslouchá. Snahou jezdců je co nejrychleji chytit lišáka a strhnout mu z rukávu liščí ohon. Honbu velmi zkomplikovala sama příroda. V samém závěru se totiž strhla veliká průtrž mračen. Přesto i tato Hubertova jízda měla jezdce dne, tedy vítěze, který lišáka dostihnul jako první. Tím se stal Petr Stránský na klisně Karole. No, na dnešní den příprava, jako každý den jezdíme, na koni jsme dvakrát, třikrát v týdnu, takže koně jsou naběhaný, natrénovaný, tak se to dá věc. No, akorát to čas nás vypeklo, tak dneska opravdu tvrdá práce tady v tom. Klouže to, všude rozbahněný, ale dá se to. No. Tak koň dneska poslouchal, tak by to asi chtělo pro ně nějakou odměnu. Čeká ho nějaká odměna? Určitě, teplá stáj, krmení jako vždycky, no, aby dostane nějaký to jabko, hrušičku, aby prostě poznal, že to šlapalo. Sobotní netradiční Hubertova jízda byla počátkem tradice. Na příští rok je v plánu několik příjemných novinek, jako například večerní zábava. V finále, nebo tu tradici, kterou pak už by měla najet dál, by měl být Hubertova jízda s Hubertem doslova do písmena, i kdy to oslaví, jak se říká všech, znamená s výlovem ryb. To znamená, že bychom tady postavili takovou hospodu a staneční zábavu, tak jak to má být. Jezdci se shodli, že Hubertova jízda byla velmi vydařená a za rok se prý setkají zas.